Moje jméno je Jan Lapský, dělám v CZ-Niku na pozici junior dokumentaristy a frontendového testera. Vlastně mám přednášku o dokumentaristice, na konci s případnýma dotazama, tak mi pomůže kolegyně Lena, která vede oddělení dokumentaristiky. Něco krátce k osnově, nevyhnu se teorii vůbec, vlastně co to je technická komunikace, co to je technická dokumentaristika. Povím něco o dokumentování v CZ-Niku a zakončím to mýtama v dokumentaristice. Asi se ptáte, jak s dokumentaristikou souvisí kočka v mikrovlnce. Je to v podstatě asi moje první zkušenost s dokumentaristikou, když na základce koloval hoax, že nějaká stará paní v Americe měla mokrou kočičku, tak jí dala do mikrovlnky vysušit. Kočka umřela a paní se soudila s firmou, která vyrobila tu mikrovlnku. Dopadlo to tak, že paní řekla, že vlastně v manuálu nikde nebylo, že se nesmějí sušit kočky. Takže dostala hrozně velký odškodný a od té doby se ve všech manuálech píše ne, nedávejte živý zvířata do mikrovlnky. Asi většinu z vás by to napadlo. Je to hoax, není to pravda, vznik někdy v roce asi 76, ale vlastně hezky to ilustruje, jak je dokumentaristika důležitá. Technická komunikace. To je vlastně takový nadřazený obor k technické dokumentaristice. Je to hodně provázaný. Nicméně za technickou komunikaci dá se vlastně považovat takový tři definice. Může to být buď jakákoliv komunikace, kde vy používáte technické prostředky, to znamená web, vlastně cokoliv. Dál to může být jakákoliv komunikace, kdy komunikujete vlastně technické věci, případně nějaké vědecké poznatky. Třetí je, že vlastně poskytujete instrukce a píšete různé manuály. Pod technickou komunikaci spadá poměrně hodně takových podoborů, bych řekl, máte je vypsané, není to zdaleka všechno. Je to hodně široký obor. S tím také souvisí, proč je dokumentaristika tak nechci říct složitá, ale no. Vlastně je to hodně všeoborová disciplína. Co to dokumentaristika je? Jedná se o vlastně vytváření dokumentace. Dokumentace můžou být uživatelské manuály, může to být projektová dokumentace, opravdu co si představíte, a to jak pro externího zákazníka například, tak i pro kolegy a interní požadavky nějaké. Vlastně nejlépe popíšu, co to dokumentaristika je, když vám řeknu, co dělá dokumentarista a co musí znát. Dokumentarista samozřejmě musí znát standardy, musí znát normy, kterými se řídí, a podle toho následně vymýšlí ten způsob dokumentování. Vlastně celkovou koncepci a návrh toho, jak se bude dokumentovat. Jeho práce s informacemi tak je taková všeobjímající, nejenom že je shromažďuje, uspořádává, šíří, vymýšlí, jak se budou pojmenovávat, kdo k němu vlastně může mít přístup. Dokumentarista vlastně zároveň může radit a ostatním kolegům z dokumentací může revidovat cizí dokumentaci, mít k ní připomínky. Celkově, co by dokumentarista měl umět, tak měl by samozřejmě ovládat jazyk. Hodně té práce spočívá v psaní a celkově v komunikaci s kolegy. Hrozně záleží také na organizaci času. Kdy spoustu
hodně času věnujete jenom tomu, že se scházíte s kolegy, přijímáte od nich informace, ty se pak snažíte vůbec pochopit a nějak zaznamenat, zdokumentovat. Dokumentarista samozřejmě musí být koncepční, musí být systematický. Jaká je přidaná hodnota dokumentaristiky? Zejména v menších firmách se na to hodně zapomíná, často ani nemají žádného dokumentaristu. Ta přidaná hodnota, zejména třeba pro zákazníka, tak je... Vemte si, koupíte si pračku, tam má 50 programů a bez té dokumentace byste vůbec vlastně nevěděli, bez manuálu byste vůbec nevěděli, co použít, jak celkově jakoby uchopit a vůbec jaký program zvolit. S tímhletím vám právě pomůže manuál, což vytváří dokumentaristi. Takže to taková vlastně spojnice mezi zákazníkem a tím tvůrcem toho samotného produktu. Přínos firmě může být i takový, že máte určité know-how ve firmě a to je často soustředěno u jednoho člověka, zejména třeba u menších firm. Jeden člověk je expert a ví vlastně o určitém produktu všechno. Jakmile ten člověk ale odejde, tak přijdete vlastně veškeré to know-how. Dokumentarista by měl zajistit, že získává tyto informace od veškerých kolegů a zaznamenává je tak, aby byly přístupné a neutekly nikam z firmy pryč. Přesně, aby se nestalo, že někdo odejde a vlastně nikdo nebude vědět, jak určitá věc funguje. S tím souvisí, že když mají zaměstnanci k dispozici veškeré tyto informace, tak můžete snadněji zaučovat nové kolegy. Vlastně dáte mu dokumentaci a řeknete, když si tohle přečteš, mělo by ti být jasný, co dělat, jak tohle to funguje. Základní postup v dokumentaristice. Asi se divíte, co tam dělá Cicero, což byl římský filozof a řečník. Ten napsal takový kánon pěti základních kroků při retorice. Z toho přímo vychází tenhle postup. Je tam přidané, pochopitelně to upravené trošku. Ale vlastně už od dob antiky ta příprava na řečnictví vlastně koresponduje s tím, jak dneska se dělá technické psaní. Někoho by mohlo napadnout, že tam vlastně chybí sedmý krok jako údržba. Ten vlastně ten je daný tím, že když udržujete dokumentaci, tak v podstatě projíždíte tento cyklus znova dokola. Jakmile je nějaká změna v dokumentaci, tak znovu musíte zjistit, pro koho byla ta změna, sehnat tu potřebné informace, tu změnu zaznamenat. Takže tenhle postup působí, vlastně je platný pro dokumentaci obecně takhle. Jak je to s dokumentováním v CZNIKu? Tak v CZNIKu máme samostatného dokumentaristu od roku 2015. Byla to ze začátku poměrně trnitá cesta, protože zpětně zdokumentovat všechny produkty poměrně časově náročné a jeden člověk na to asi nestačí, to může povědět Lena. Bylo na začátku nutné říct si vlastně sjednotit si priority a říct si, ano, potřebujeme to hlavně udělat dokumentaci pro naše vlajkové lodě, což je aspoň u nás FED, a další software, který má dlouhou dobu životnosti. Vlastně momentálně dokumentace FED a moje ID velmi, velmi kvalitně zpracovaná, dovolím si hodnotit. Jak už jsem říkal, dokumentační oddělení vede Lena, já jsem vlastně pomocná ruka, dá se říct.
Důležité je to zejména i proto, že CZNIC má většinu softwarů open sourceových. To může být sice funkční software, ale nevždy je úplně uživatelsky přívětivý, takže i interní dokumentace je z tohohle důvodu potřeba. Vlastně pro všechny manuály a znovu opakuji, pro nově nastupující kolegy jim stačí si najít tu dokumentaci a z toho manuálu velmi snadno pochopí, co dělat, jak například něco nainstalovat, které všechny programy budou potřebovat. Samotné dokumentování, tak snažíme se řídit standardem podle, je to ze tří organizací ISO, IEC a IEEE. Tenhle standard, my se ho snažíme držet co nejlíp a vlastně používat ho všude, kde se dá, nicméně pořád musíme dodělávat dokumentace i zpětně, takže to takové poměrně složitější s tímhle. Něco k externí dokumentaci. Tak moje ID, to má dokumentaci v češtině. Je zaměřená především na implementátory toho moje ID, přesně osoby, které budou chtít nasazovat třeba na svůj web možnost přihlášení přes moje ID, tak proto je to určené. Dále FRED, tam je to zejména pro zahraniční registry, kteří jsou tím hlavním naším vlastně zákazníkem. Myslím, že momentálně FRED v devíti cizích zemích, proto je dokumentace jenom v angličtině zpracovaná. Dále je to pro registrátory, takže pro vlastně všechny registrátory domén, kteří se potřebují napojit na FREDa a také pro naše správce z CZNICu. Příklad dokumentace k FREDovi, ta vypadá takhle. Je to ta úvodní stránka, kde máte jednotlivá témata. Můžete si všimnout, že dokumentace moje ID tak vypadá velmi podobně. Dělala ji přece jenom vlastně jedna ruka. Proto jsou tak podobné. Vlastně stejný systém dokumentování. Přesunu se k organizacím a k událostem, které pořádají. Technická komunikace, tak jako obor, tak je poměrně aktivní komunitu. Těch organizací je hodně, například jenom v USA, tak je téměř 20 organizací, které se nějakým způsobem zabývají technickou komunikací. Já zmíním největší v Evropě, tou je Techcom Europe, ten vznikl vlastně teprve v roce 2013, nicméně jeho předchůdce Techcom Deutschland tak vznikl v roce 78. Postupně vznikly další vlastně národní odnože, takže Techcom Italy, Techcom Belgium, až jich vlastně bylo celkem 10. Jedná se vlastně o opravdu Evropě i ve světě o jednu z největších organizací. Má přibližně 9,5 tisíce členů, což je ohromné množství. Když to srovnám třeba s STC, což je největší organizace v USA, tak ta má něco málo přes 4 tisíce členů. Tím pádem vidíte vlastně i tu roztříštěnost, která tam panuje, že není to úplně sjednocené. Co Techcom dělá, tak celkově se snaží podporovat nějak technickou komunikaci, tu komunitu, dělá různé webináře a zejména tedy konference TC World. To je konference, která běží právě teďka ve Stuttgartu a je to světově úplně největší konference vůbec co je na světě. Další organizace, například Write the Docs, to je mezinárodní komunita, vznikla až v roce 2013. Hodně si zakládají na tom, že jsou neziskoví. Členem se může stát úplně kdokoliv zadarmo, na rozdíl třeba od toho Techcomu, kde se za členství platí poměrně i vysoké částky. Nicméně ta jejich nabídka je opravdu spíše komunitní, takže sdílí si nabídky práce, zaměřeno na networking.
pořádají každoročně 3 až 4 konference. Teďka v říjnu byla v Praze, tam myslím, že každoročně je v Praze pravidelně. Další je z Velké Británie, ISTC, to je v podstatě nejstarší organizace zaměřená na technickou komunikaci. Její předchůdce tak vznikl už v roce 1948, samotná ISTC tak vznikla v roce 1972 spojením 3 organizací ve Velké Británii, které se zaměřovaly na technickou komunikaci. Hodně se zaměří na standardizaci, na best practices a celkově schánění vůbec zdrojů a podporu komunity. Jak je to v Čechách? Tak v Čechách byl takový pokus z roku 2009 o Českou společnost pro vědeckou a technickou komunikaci. To nedopadlo úplně úspěšně, snažili se to dát nějak dohromady, nicméně v roce 2011 zanikla, takže tento projekt byl neúspěšný. V současné době nějaká sdružující organizace v Čechách není. TechWriters Brno je v podstatě také jenom taková komunita, že se jednou za čas nepravidelně se schází, uspořádají třeba cyklus přednášek, ale není to nic konsolidovaného, vůbec se nesoustředí na standardizaci, ale spíše na to osobní scházení někde u piva. Akademie CZNIC, tak musím zmínit, že v akademii máme 2 kurzy, které se zabývají technickou komunikací nebo dokumentaristikou. Oba dva vede Lena, tak ten první je TechWriters Workshop. To je celodenní workshop, jedná se o takový cyklus přednášek, kde je nějakých 8 přednášejících, například v minulých letech tam byly přednášející z Red Hatu, tuším z NetSuitu, takže poměrně i ze známějších firm. A jako další kurz dokumentování se Sphinxem. Sphinx je nástroj pro tvorbu technické komunikace. Vlastně usnadňuje tu tvorbu a celkově práci s dokumentováním. Ten bude v prosinci teďka, vede ho, jak už jsem říkal, Lena, takže všichni jste zváni. Co se týče nějaké organizované výuky v České republice, tak na Technické univerzitě v Liberci mají 2 předměty a na ČVUT také 2 předměty. Víc jsem toho vlastně nenašel, je to hodně spojené s tím, že samotný obor je hodně široký, záleží na tom, co děláte za dokumentaristiku. Můžete dělat dokumentaci k pračkám, můžete dělat dokumentaci ke kardiostimulátorům. Ty znalosti jsou vlastně tak odlišné, že to nejde úplně vyučovat. Takže tyto předměty, co jsem koukal, tak vlastně jedná se spíše o osnovu a určité nějaké základní postupy, jak dokumentovat. S tím jsou hodně zaměřené na techniku a na strojařinu. Dostávám se už k obvyklým mýtům o dokumentaristice. Můžete si všimnout, že první 2 mýty tak si vlastně protiřečí, zároveň oba 2 mají něco do sebe. Že je dokumentaristika snadná, ten mýtus vychází z toho, že vlastně každý, kdo umí psát a kdo rád píše, tak ji může dělat. Není to úplně pravda, jako dokumentarista tak musíte ten svůj obor znát hodně ze široka, musíte mít vlastně velmi široké ty znalosti. Nemusí být nutně hluboké, vy nemusíte být úplně expert, nicméně čím déle dokumentaristiku děláte, tím více se toho učíte a tím větším expertem se v podstatě stáváte. Takže ten široký přehled o technologiích je velmi potřeba. Samozřejmě tedy i znalost, dobrá znalost jazyka, jelikož psaní je nedílnou součástí dokumentaristiky. Ten opačný mýtus, že je to pouze pro jazykové a technické experty, také to není pravda. Když máte nadšení pro ten svůj obor, tak můžete dokumentaristiku dělat, jenom to chce vytrvalost, rád psát, nebát se vlastně učit se pořád nové věci. Tomu se vůbec nevyhnete. O přidané hodnotě už jsem trochu mluvil na začátku, tak už jenom ta zpětná vazba na dobrou dokumentaci od zákazníků tak je skvělá.
Celkově to usnadnění práce, zaučování nových kolegů, tak vždycky s dokumentací je mnohem jednodušší. Poslední, aspoň z tohohle slajdu, poslední mýtus, že je jenom o psaní textu. Dokumentaristika, ano, je hodně o psaní, nicméně většinu času tak vůbec nepíšeme. Nejvíc času vlastně sežere scházet se s kolegy, získávat informace, snažit se vůbec pochopit ten produkt, který máte zadokumentovat a celkově si utřídit myšlenky a si třídit to do nějaké podoby tak, aby ta dokumentace dávala smysl. S tím vám samozřejmě pomůžou standardy, ale standardy jsou velmi, velmi takové obecnější. Když už máte ten všemu daný produkt, tak jedině když ho pochopíte, tak ho můžete dobře zdokumentovat. Takže není to možná bohužel jenom o psaní textu, ale i o těch schůzkách s kolegy, organizaci času, vlastně uhánění vývojářů, když například někdo ví informace o určitém produktu a jediný, kdo ho vytvářel, tak musíte se sejít s ním, nikdo jiný vám to neřekne. Dokumentace někoho nezajímá a nikdo ji nečte. Znovu se vrátím k tomu příkladu s pračkou. Samozřejmě čtou ji zákazníci, jakýkoliv produkt ani vlastně nemůžete prodat bez manuálu, když se jedná o technický produkt i softwarový. Není to vlastně pouze o psaní manuálu, je to i o zaznamenávání toho know-how, o udržení informací, o vlastně interních předpisech a interní dokumentaci pro kolegy. Nejsou to jenom manuály, jedná se vlastně o postupy, o různé postupy, ať už v konvencích nebo například při samotné dokumentaristice. Další mýtus, že stačí odborník, že může třeba vývojář psát dokumentaci k softwaru. To je pravda, on ji může napsat, nicméně nikdy tam nebude mít tak dobré zaměření na cílovku jako dokumentarista. Cílová skupina je vlastně to, čím se odlišuje dokumentarista od těch odborníků. Dokáže se vcítit vlastně do té cílové skupiny, pro koho to píše, a následně podle toho upravit ten jazyk, upravit celkově tu formu, tak, aby to bylo co nejlépe čitelné. A poslední mýtus, že během vývoje není dokumentarista potřeba. Dokumentarista by naopak měl být přítomen úplně od začátku vývoje, ideálně ještě když se tvoří specifikace toho výrobku, tak s tím může velmi pomoct. Tím, že se dokáže vcítit do cílové skupiny, tak může dokumentarista odhalit případné nelogičnosti v designu, nelogičnosti v celkové té koncepci produktu. Menší vtip. Opravdu se stává, že máte napsat dokumentaci k něčemu, co buď vůbec neexistuje, nebo to vůbec se s ním jako se ještě nedostal do styku. Tomu je velmi dobré předcházet. Takové menší shrnutí a dotazy, případně jestli se někdo chcete něco zeptat, tak nyní je ten čas. Myslím, že Lena vám určitě ráda odpoví. Záměrně nedostane. Já jsem teď úplně nerozuměla, tak já si to musím přečíst. Můžu to i smazat. To není dobrý nápad. Ano. Můžu to. Mám to rozvést? Dobře, já se nad tím musím trošku zamyslet.
Ano, jedná se právě zejména například o vývojářské konvence, i když zrovna v tomto případě je to něco, co není úplně, že by to bylo utajované, protože jako vývojářské konvence přebíráme právě standardy z RFCček nebo z internetových komunit, takže to není zrovna případ, o kterém by se uživatel nemohl dozvědět. Potom to, co se k uživateli záměrně nedostane, je například popis testovacího prostředí nebo testovacích prostředí a například přístupové údaje k testovacímu prostředí. A tady bych mohla zmínit potom ještě administrátorskou dokumentaci, kterou naše oddělení dokumentaristické nespravuje. A to je dokumentace, která je vyloženě z bezpečnostních důvodů utajovaná. Tak, všechno. Díky. Díky. Děkuji za pozornost. Kolegovi Lackému.